teďku tady jsme tam pár teček a šance tam prostě byly, no, protože jsme tam dorazili do prázdniny a prostě nevím, já vůbec nevím, co k tomu chtít, jako, nemohu zůst, ale já doufám, že všichni lidi viděli, že jsme se tam vyjašili a nebo jedeme, odhodujeme a zkoušíme furt nějaký věci, aby jsme ty góly dali a bohužel to tam nepadá. Je to smutný a můžu vám říct, že to je strašný pocit stát před tou halou v třetím zápase a děkovat těm fanouškům, že tady vůbec jsou a že na to koukají a to fakt jako nepřáli to nikomu, je to fakt hrozný pocit. My sa to tiež snažíme pochopiť, že čím to je, že prečo taká tá strelecká deka padla, lebo brankár je výborný, defenzívna hra je solidná, veľmi proste ten herný prejav celého týmu, ja nemyslím len útočníkov, ale celého týmu je proste taký, aký je, tiež sa to snažíme pochopiť, že prečo je to tak. Je to prostě, kdo je padnul, tak to je, co k tomu říct, jako to, všechno se to odráčí proti nám.